Jedem. A ona to byla Selešová. Jedem, police. Nesmíme je pustit do bráně, no. A jak jít tam, když se mnou nepotkáme, ale ne! Ježišmarja! No tohle teda... Taky byl faul na to hráče. Víš? Josko, máš! Zkus to, utečeš mu. On musí sám zkusit to. On neumí nahrát. Auk, taky. No, ale dneska neumí pasinky. Ale tu finálu pak to tam ví. Mám ho tam byl on, to bylo rojce. A mě udělal se ten začátek. A je to mrzká. Ono, dovede. Dobrý! Ten jenom vede poloče. To jsou tím dávají teda. To ten kustí. Stanou šest? Nejmín. Tak to vojím. Vajna! Běž! Jedem! Joši! Je vysilující. Podívej. Výborné, a běž, Pepo! Vrace! Tohle nedělej! Já jsem to úplně čekal, jak to vezme, že jo? Že to ještě kopne do toho. A teď tady je volnej. To je hřiči! Teď ti počkávám, ty vole. A jde v klidu, když volno vedete. Jdou daleko od nich. Dobrý. A v klidu. Tam jsou. Jestli ještě jednu dáme do vláčka. Nebo je to na vás nechce. To vylejvá, až jsem půl tady půjčit. Víte, že takový jaký. Takový má si jiný. Dobrý.
to si vymyslíš. Pak už nebylo offside, víš? Utečeš mu! Modrá, Pako, na modrou! Škoda, zas to byla škoda. Dobrý, no ale... Kouzíček mu chybí. Že do toho nemohl špičkou. A co to udělal dobře, kdyby ještě špičkou to mohl udělat, tak to bylo... Ne, balón! Špičkou to chtělo, ještě kdyby tam pořídil. No, ježiš, já pomůžu. Proč? Ode mě? Se mi to bylo, ne? Z toho bude dala Matyáš. Nic to nepadeš, ne? No, nedotek, to je napad. No, to je napad, právě. Dva je dobrý. Ten je ho otočí. Nevím. Jo, je to. Pince.
Jenom od volíznu, ale tak je volná, volná. On to udělal dobře, no, ale měl to řápnout. Já jsem nevím, že teda patří, že mají venděl ten vůbec. Jo, že to byl už na penáře. To byl na malý vápne skoro. Na penáře. Nahrál to dobře, no. Takhle to ale nahrál den ze Sparty. Dobře. Víš? Víš? Konečně jsem viděl nahrát toho, co přišel z Mary Boleslavy. Kulíš. Jak to nám hrál Zlatýčko, to bylo to, teda ten je. Darle, víc, lepjaši. Lepjaši. Co je? To nemusí. Tíraj nový. A chvíli si tam pokecej s těma bábama. Učíš se balón? Ruka! Dobře, Jirko, výborně, Jirko! Ten mladý kluk, 19 roku, člověče. Zendo! V 58. minutě obdržel hráč hostu s číslem 11 žlutou kartu Kučera Ivan. Nahoru! Golman! To má být do lajny.
tam neudělejte nějakou prasečinu zádu. O mě, ale je to to udělal dojte, to to taky hrozilo, vole. Jožiš, teď ho měl trefnout. On vzadu, vole. A je pokojil. Kde to udělá? To není, to se nic dítám do hlavy. Já vím. Tak to eska se dí. Já vím, já vím. Kapitáne. 61. minutě obdržel žlutou kartu hráč číslo 7. Připrav si to! Nevadí, nevadí, hrajem! Hrajem, chlapi! Couni! Tě přehodí! Tohle máš pracovat. Ještě vám tam jde! No já vím, ale dobře. Dobře. Tak. Dobrá, vole! Pojďte, vole! Pojď si ho! On nespracuje, nespracuje! Tlač ho, půjdo tlač! My nahráváme sami. Balón! Vykopni to! Kde jsou dva? Tu máš kura, že jo, večer. Tak tady si myslím, že zdařil čeho cíle, tak on to vyhodil málo. Udělal. Tu byla škoda, že on jeho večer. Nego. Vino. Polaně. Dvojka je volnej. To se v Anglii nepíčá. Ale má pravák, centrová, nevělák. To je na nic. Ale!
Tam jen tak okolo nepřijde, ale... Připrav si to sedva, zpáste! Kamila, Kamila náš! Jsem žádnou prasečinu neudělal, aby se tam klíčkoval. A už je dobrý. Jedou dva novali, zavolí. Dneska si už musí odpočinout. Můžete jít dolů. Výborně, Jiří! Výborně! Pepino, vyšší mu to tam. Vyši mu to tam, Pepo! Vydejchej se a bouchni mu to tam. Pod... Vyši mu to tam. Polovysoko, pod tyč. On je o hlavu jak větší a kýplo. Nabližší, nabližší, nabližší. Josko, nabližší. Míro, držíme, držíme zadek. Pozor na tu jedenáctku. Ne, no ta jedenáctka ho... Dej dál! Jondo, ke sní tady, pojď ke sní! Nablíž, lup! Dej mu kartu! Nablíž a lup! Ne, to zdržuje. Dobrej! Oni se rozcápli. Neuvěřitelným způsobem zvyšuje vedení policejního týmu na 3-0.